Tak, vážení milí přátelé, i vy na internetu, rád bych vás přivítal při dalším pokračování absintového opojení, kdy se dneska budeme bavit o zcela nové produkci absintu Joe-Synth od kamaráda Pepa Švestky, já tě tady vítám. Na zdraví. A my vždycky takhle lehce pokyneme a to bude znamenat, že se přepne slide, děkujeme a já se budu takhle ptát lehce Pepy a doplňovat vlastně otázkama to, o čem on nám bude povídat. Takže ještě jednou já tady vítám a jsme si nalili. Kdo by chtěl, samozřejmě produkce je zrovna otevřená na baru za zvýhodněnou cenu, stejně tak jako další následující projekty, o kterých si tak něco málo řekneme. Tak Pepo, jak tě vůbec napadlo pálit absint a proč vlastně Joe-Synth? No, napadlo mě to tak, že jsem ho začal prvně pít, protože na základní škole jsem se věnoval hodně chemii a vždycky mě bavila. Tady to jako tam jako táhlo k tomu, plus navíc jsem mladý, tak se pálí všude, že jo? Jasně, to dá rozum. Takže jsem přemýšlel, jak pak jako bych vyzkoušel nějaký svůj vlastní recept, napsal jsem tobě. Ano, díky. Opeliny, když si nemáš, tak dá teda opelině, jako jediný zdroj, co jsem sednal v té době a vlastně tak pokouknu po domácku jsem to zkusil. Takže vlastně ještě ano, já bych řekl, Pepa se vlastně rychle dostal jako začínající člen absintové mafie k celým informacím o tom, kde vzít ty základní bylinky, kde vzít dobrý peliněk a vlastně s náma si navštívil Francii a Švýcarsko, že jo, kde jsme se seznámili s ostatníma výrobcema. No a teda jméno Joe-Synth? Joe-Synth, já jsem strávil docela dlouhou dobu v USA, tam mě říkají všichni Joe, jako Josef, tak Joe, tak od té jako Joe-Synth, která se měla absint Joe-Synth, tak nějak to takto vzniklo. Rozumím, takže rození od jména. A kde se vzal tak pěkný design té láhve? Jsi dělal sám, nebo láhev si vybral někde podle čeho jsi vybíral? Našel jsem různý sklárny, měl jsem katalogy prodejny jako těch lahví a tady ta se mi tak zalíbila nejvíc, což je sklárny Moravia. A tam jsem jim napsal, měli tam vyprodávat jenom po paletách a naše si tady to měli zrovna rozebranou paletu, prodávali kusy, takže jsem koupil pár kusů. Tak to je pěkný, takže vlastně tady ten lékárnický vzhled, nebo dalo by se říct, že je to praktický, moderní, že je teďka u těch nových absintů. No pojďme si povykládat kromě tady tohohle o něčem o té výrobě, takže lehce pokynu. A co bys nám řekl o této destilační koloně? Tak tady s tou destilační kolonou to všechno začalo. A vlastně si mají spojený název toho prvního, co jsem zkoušel po domácku, což byl Little Fat Dick, název toho absintu. Já jsem napsal bráchovi, že potřebuji pojmenovat nějakou kolonu, poslal jsem fotku a to vypadá malý tlustý čurák. No, tak jako rozumím, nějaký ten falický tvar to tam má. Jaký má objem tahle kolona? Tady koukám, že láhve jsou vlastně... Tam má 10 litrů objem. 10 litrů, takže první pokusy byly v řádově jenom v litrech vlastně. Vlastně tam je tak kolem 2 litrů hotovýho produktu. Kolem 2 litrů, což je docela odpovídající vzorek na to, když se člověk začít s absintem, tak si udělá malinký batch, že jo, aby věděl, jak se ty bylinky chovají. Little Fat Dick, malý tlustý čuráček, řekněme tomu, jaký jsi dělal jako první? Udělal z planč, udělal z vert? Vlastně tady to, co je to, tak to je vlastně úplně ten první, co jsem udělal. Takže ten Joe-Synth, co pijeme teďka? Upravená trošku receptura, vychytaný poměry byliny, aby to sedělo líp. Takže vlastně opravdu pijeme absolutní pevrotinu, první batch prostě. V jakém nákladu vlastně dělal tu první várku? Kolik bylo lahví? Tady 145 lahví. 145 půlitrových lahví. Takže to je pro český trh prakticky úplně nic, pro zanedbatelný a hlavně i pro ten evropský. Takže těch lahví rychle ubíhá. Což jako pro ty lidi, kteří se v absintu trochu vyznají, ten první batch je vždycky, jak by se to říkalo, nejzajímavější a i taky nejvzácnější, protože kdo třeba teďka vlastní první batch od žufánka, tak víme, že si na něm pěkně spinká a doufám, že se zúročí ještě víc jeho investice. No pojďme na další slide, který teda tohle je. To je vlastně ten první
tohle, akorát tady zrovna to bylo tím, že jak jsem začínal, tak jsem nevychytal ten konec té destilace, že tam bylo trošku víc. Takže tady to jako víceméně ta první skočila nepitelná. Aha, takže teďka se koukáme na nepitelný absint. Jo. Výborně. Co se dělá? Já jsem ho recykloval, takže... No a co se dělá s nepitelným absintem? Takže vypadí do toho znova peninky a vypálíš to znova a už než tu destilaci. A pro ty, co destilují poprvé, nebo se to chystají, vlastně předestilováním se nenese další žádná vůně nebo chuť toho prvotního produktu. Je tam taky, jako se přenese částečně, ale ne už tolik, jak se vlastně přepálí ještě jednou, tak tam toho není tolik. Jo, takže vlastně tomu přidalo nějakou hodnotu. Jo, určitě. A vlastně tam, co byl špatný, tak byl konec té destilace, což je dokap, kdy už tam jsou ty eterické oleje, které nejsou dobrý, které nejsou tak jako taková posekaná, zapařená tráva. Jasně. A to jsem právě ten konec nevychytal v té době a to tam bylo, protože to bylo nepěkné. Dobře znám u některých produkcí, hlavně u levných francouzských produkcí, ta posekaná tráva bývá dost často výrazná. Stejně jako třeba Češi dělají chybu, že používají český peliněk. Dost často prostě, my mu říkáme mrkváč, že má takovou naťovitou chuť. Není to úplně dobrá základní surovina pro začátek. No pojďme se podívat dál na něco pitelnějšího. Tohle je teda co? Tady je moje zahrádka, tarinková. Vlastně tady můžeme vidět, to je český peliněk. Aha, výborně. Ale ten nepoužívám produkci, ten se jenom, to bylo český peliněk z Machu Picchu. A český peliněk z Machu Picchu? Akorát to je arboretum u Olomouce. Aha. A tam se takže počkej, takže jsi šel normálně do botanické zahrady, do arboretum. No, tak na výlet jsme tam byli. Potkal jsi tam peliněk, tak jsi škubl větev. Ne, tam byly jako sazeničky na prodej přímo. Tak jsem, nevím, tam bylo třeba 20, tak jsem jich koupil 10, podle čupu jsem už udělal některý, se mi zdálo, že uní dobře. Pak jsem ho teda zasadil, no a vyrostl z toho normální klasický český peliněk. Proč teda z Machu Picchu? Tak se jmenuje to arboretum Machu Picchu. Já jsem si říkal, že by peliněk vyrostl na Machu Picchu, ale to by to bylo ještě zajímavější. Takže tohle je český peliněk a tady to je vlastně přímo z Val de Travers. Val de Travers, vlastně ten jeden z těch nejvíce oceňovaných peliněků, který přinášejí tu nejlepší chuť. Často vyhledávaný, často nedostatkový, protože se produkce zvyšuje, že výrobců je víc a víc a to pelínku je míň a míň od těch producentů z toho regionu. Takže vlastně ty si pěstuješ vlastní peliněk, tohle to byl první rok toho pelínku, nebo... Ne, to už je druhý rok. To už je druhý rok. A kolik třeba rostlin, nebo kolik se tak sklidíš prostě z toho? Tady jich bylo 8 zasazených. Když jsem sázal, tam byla jedna taková babka, sousedka a říkala, peliněk, to se těžko schání. Když jsem přišel druhý den, tak už jich tam bylo jenom 7. Jeden byl vyrouknutý, takže tady 7 rostlin tam. A tady jsou vlastně 2 z toho Val de Travers, to mám Sarsentový muzea semena, jsem koupil tam. A to je taky druhý rok. A ty jsou docela zajímavý, že on je oproti tomu český ten je hodně uňatý a rozšířený. Ale ten Val de Travers vlastně také vypadá jedna česká rostlina, ale to jsou 2. Takže on jako hubenej vytáhlý, že není tak Jasně, spíš jako větvatý, jako prostě ne tak košatý, hutnej. Rozumím, no a pro zrovna od semínka, já vím, jak špatně se pěstuje peliněk, ty semena jsou stejně malá jako u tabáku, takže to je úplně titěrná práce. Proč jsi nekoupil rovnou sazenice třeba? No v té době, když jsem byl, tak se nedali koupit. Jo, tak to dá pak rozum, takže... No, pojďme se podívat dál. To je další asi nedělná součást absintu, to je co? To je izoplékařství. Vlastně to je taky z mojí produkce, to jsou český semena teda, v biokvalitě kupovaný, což jsem rád, že jsem ji koupil nakonec. To vlastně jsem byl i v Semile, jedna jako francouzská pavírna, a já jsem se nebyl jistý tou kvalitou toho izopu a oni mají taky jako jeden z nejlepších izopů. Tak jsem to jako očukat, co na to říkají a jako mysleli si, že to je ten nejvíc, když jsem ho tam vyutrhl. No izoblékařský je nedílná součást, kromě feniklu a anýzu. Fenikl a anýz, ten zbral odkud? Ten si zpěstoval, to asi ne. To ne, pokoušel jsem se o to první rok. A v našich podmínkách severní Moravy to moc nešlo. Jasně. Ten se normálně koupil. Ve Švýcarsku. Oba dva, i fenikl, i anýz. Můžeme se teda podívat dál. To vypadá jako dost zvláštní chemický útok, ale je to. Je to vlastně kvůli tomu, že peliněk je druhá nejhustší bylina na světě. A když to chystáte na destilaci ten peliněk, tak je samozřejmě vysušený. Všechny bylinky se nadávají vysušený. A tím, jak to zdrhnete, tak je ten z toho peliňku prach.
ale když si to nadechnete, tak to cítíte třeba ještě 2 hodiny prostě úplně brutálně hospodose. To je z toho důvodu, že jsem taky trhnul asi 2,5 kg pelinku, tak to bych jako cítil, že jak 2 týdny. Rozumím. Takže radši filtroval přes masku. Já to vím, když to dovážíme z Francie, tak je provodněný celý auto a sám, když jdu peliněk, tak jako alergik, tak to nemám úplně jednoduchý. Je zvláštní, že teda mě to dá míň jak ostatní pily, ale známe spousta případů jako lidi, co jsou alergičtí na peliněk, že je to jeden z těch jako z vysokých alergenů. No pojďme tady od té válečné fotky dál. Co je tady na té další? Na té další fotce to už je vlastně tý palírny, kde jsem pálil, máme v Pohranči, u Kutné Hory. Vlastně pálil jsem to tady na tom krastavci, kdy to je 300 litrový kotel, kde vlastně bokem jsme měli nádobu, kam jsme dali líh, do toho jsme naložili ty pilinky a po 24 hodin macerace se vlastně to přililo do kotle, naředilo vodou a pálil. A jaký líh jste použili? Melený líh s rodiny, tam přímo kousek od tam tu je jako lihovář, velký, který grabí do velký. My víme, že vlastně celá Morava pálí z Kojetinského, takže vy máte chrudimský, který se pálí tam u vás. Dobře, takže vlastně jste vzali velejný líh, do něho naložili ty základní byliny, nebo je tam ještě něco navíc, nebo nechceš prozrazovat? Je tam víc, co tam je jako různý kořeny, je tam například koriander ještě v tom. Jasně. Takže základní svatá trojice, peliněk, anis fenikol, izop, koriander a pak výrobní tajemství. Přesně tak. Je mi to jasný. A tady ty lahve, to je... Vlastně to je moje produkce, moje prototypy, kde do paliče tam od Zukadlece, který to tam má na starosti, tak jsem udělal takovou jako ochutnávku absintu, aby věděl, o čem to je, protože jako nějak moc věděl, absint nebyl. Tak jsem udělal jako ochutnávku, aby poznal. Dalo by se říct, že to viděl Apple úplně poprvé, nebo? Úplně ne. Nebo jako ta správný absint třeba poprvé? Nějaký, jako Martin Fánka něco ochutnal, ale jako je tak lehce. Jen tak lehce. Takže tady po té degustaci se vám asi dobře pálilo, že? Když... To bylo naštěstí den předtím. rozumím. Tak se podíváme na to, jak to teda dopadlo, nebo co to je teďka tady ten. Teďka to je vlastně ještě ty Bohdanči, to bylo, když jsme tam přijeli to domova, vůbec jako to, tak ten nás dal právě do sklepa a tady to všechno jsou sudy z whisky. Sudy z whisky? No, vím, že jako občas se dělají absinty třeba na základě whisky, nebo víceméně, když už jsou takový blázni experimentátoři. To zatím není, v žádném sudu neleží. Tak, výborně, dobře. Takže tohle to byla čistě jenom degustace. Jo, to byla čistě degustace whisky, kde jsme ochutnali tak minimálně z půlky sudů, asi za půl hodiny. Je vidět, že Bohdanči jsou štědří, takže kdo pojede do Kutné Hory, můžou si tam domluvit návštěvu a exkurzi. Pojďme se teda podívat dál. No a takhle jste dopadli, nebo to je co? Ne, to je docela takový jako vesnička malinkatá, ale oni tam, to je Agnes Zelená Bohdaneč, a oni tam mají restauraci, hotel, pivovar, lihovar, moštárnu, sušárnu právě pršutů, což tady jsou mangalice, prasata odrůda maďarská a oni z nich právě suší ty pršuty. Chápu, miminka od pršutu. Jo, a ty vlastně běhají kolem sadů a jsou tam jako na volnou tady. Takže když si předneme další slide, takže tady už jsou zpracované mangelice. Jo, tady už jsou zpracovaný. A takhle jim to tady visí, takhle přímo. Tady je přímo výčet v tom pivovaru, kde si tam předtím posezení, 2, 3, 4 stoly, kde si sednete normálně na pivo natočený a budete si tam, jako tam dát právě ten pršut, nebo koupit tady třeba celou tady kýtu nebo plecku. No tak to je to zajímavější, ta degustace tam. Je vidět, že jsi vybral dobrý místo na první absint. Pojďme se teda podívat dál k něčemu, co je tohle. Tady už je vlastně nerezová nádoba, kde dole už je ten mích a ostatní bylinky a nahoře tady je peliněk. To byl vlastně švýcarský peliněk od Patrika Granda. A to je vlastně poslední fotka před tím zamícháním a pak už je to jenom macerováno. Poslední fotka před zamícháním, takže další fotografie je? Tak, tady vlastně potom, když se ten absint vypálí, tak se musí obarvit. No, nemusí, ale kdo chce... Klasický verte. Jasně, když člověk zvolí verte. A vlastně já jsem pořád přemýšlel, jak to udělat ve větším množství, protože samozřejmě třeba Martin Žufánek na to má speciální kotel, no ale tak ten toho pálí spoustu, tak kdyby se ten kotel nevyplatil. Rozumím. Tak jsem právě přemýšlel, jak to udělat a napadlo mě právě sůlí a gastronádoby, kde tam do toho jsem dal ten vypálený absint a pak se to vlastně zařeje na určitou teplotu, to je taky výrobní tajemství,
a po určitou dobu se tam macerují ty brnky v tom vypáleném absintu a tím vlastně se uvolní ta barva. Takže ty jsi vlastně sůvíčkoval absint. Jo. To je asi poprvé, co slyším takovouhle věc, ale... Taky s tím jsem se tím bavil, tak nikdo to do té doby ještě dělal. To je, takže vlastně máme, kromě toho, že to je tvůj první absint, tak je to vlastně snad první sůvíčkový absint vůbec vyrobený. Výborně, tak to je paráda, už jsem jako viděl lidi, co sůvíčkujou maso v těch míčkách, ale tohle to jsem tady ještě neviděl. Dobrá, pojďme teda na další obrázek, plný překvapení. Toto je tedy... To už je ta barvící část, jedna ta nádoba, že tam ještě jsou ty blinky a vlastně tady to ještě moc nejde vidět, ale je to hodně tmavě zelená barva, která vznikla tím, že jsem to hodně dlouhou dobu barvil. Většinou se barví minuty ten absint, ale já jsem šel cestou, když jsem to barvil hodně dlouho. Když jsem si dělal test, tak to vyšlo jako takový komplexnější chuť, ale víc mě to chutnalo. Jasně, rozumím. To je vlastně před filtrací ještě, jestli... Jo, to je vlastně ta barvící část předtím, než se ještě předsedí ty blinky z toho. Dobrá, pojďme se teda podívat na výsledek. Jo, tady je černo-černý pomalu, ani slunce to neprosvítilo a to je ta barvící část, která se pak týká do té zbylé části a zesvětlá. Takže vlastně poměrově si nechal, odstranil si část toho destilátu, toho bílého blanche, 1/3, kterou obarvil takhle do mega husté zelené za pomocí suvy a tohle to tady ještě není výsledný produkt. Takže a co je výsledný produkt? To je tady tento absint? Tohle už je výsledný produkt předtím, než šel zrát do sudu, nerezový ho a následnou ředěním a laková. To je vlastně půl roku předtím, než jsem to lakoval. Takže to ještě nechalo uzrát teda půl roku, nebo uzrát, odležet v nerezovém sudu. Ta barva je krásná, taková olivová. Pojďme se teda podívat dál. Tak. Toto je? Tohle je vlastně celá produkce Joe-Syntu první šarže. Celý první batch. Takže existuje to jenom tolik. A kolik takových lahví ještě zbývá? Zbývá se celá 100 lahví ještě. 100 lahví. No vzhledem k tomu, že to vyšlo teprve týden zpátky, 14 dní. A ani se to nikde nepropagoval taky moc. Jasně, ještě to nikde propagujeme, takže vlastně člověk máš e-shop nebo něco, máš někde, dá se to koupit jinde než u nás? Já jsem to koupil u tebe. Aha, výborně. A pak vlastně e-shop teďka pracuju, ale normálně na Instagramu Joesy, tak normálně přes zprávu se dá objednat. Takže kdo by měl zájem, tak ti může napsat a říct, Pepo, viděl jsem prezentaci tvého absintu, zaujalo mě to, byl bych rád, kdybys mi prodal 1 láhev, třeba s věnováním pro manželku nebo takhle něco. Napíši cokoliv. Paráda. Tak se podívejme dál, co tam na nás, toto je teda, to už jsou nalavovaná produkce. To už je nalavovaná produkce, vlastně celá produkce. To není moc. A kolik to dalo práce? Dalo to práce, ve 3 lidech jsme to dělali cca 3 hodiny. A jak dlouho jsi vymýšlel ten recept, nebo jak dlouho vlastně vznikla od myšlenky k realizaci třeba? 3 roky? 3 roky, včetně půlročního zrání, Jo. destilace, 3 roky. vypěstování vlastních bylin. To je dost dlouhý čas na to, aby člověk vyrobil 140 lahví, že? No, ale zase máš vlastní absint a vlastní recepturu, která už se může později podat, nebo takhle. Ten absint vlastně, když už jsem vyrobil a my ho tady ochutnáváme a lidi mají možnost, změnil bys na něm něco, jako sám, nebo plánuješ do budoucna vyrábět tenhle absint ještě znovu? Plánu vyrábět. Takže vlastně tohle je první batch a bude další batch. Bude další batch. Jo. Teďka teda další batch, jako další výrobek bude vlastně. Habus Wet Dream? Tak to jsme možná přeskočili, tohle je jenom ilustrační fotka asi. Tady za to zdí tam jsou ty kotle, kde se to pálilo a to je jako taková ikonická stěna, kde se každý to. Aha, rozumím. A další slide už je teda nějaká nadcházející produkce. To je teda tady ten absint, co tady zrovna ředíme, který pak budete moct ochutnat. A ten se teda jmenuje jak?
Je to Habus Vedrín. Takže v překladu Habu Vlhký sen. Habu Vlhký sen s odkazem asi na Štefana Habulince, že? Ano, protože to je milovník pelínků a tady to je vlastně nejsilnější pelínek, co je, kde se mi. A je ho tam fakt hodně. Jasně, rozumím. Ale má dosti netypickou barvu. Takový oranžový. Na fotkách to vypadá oranžově, ale bohužel to jsem se to snažil zachytit videem nebo fotkou, to nejde. Ale když se to naředí, tak je fakt jako tak žíkačkově růžový. Je takovej, že? Úplně. No, pojďme se na další slide. To je teda. To trošku jde vidět, ta růžová. A vlastně z těch růžových červených absintů je většinou problém, že jdou barvu stále. Známe problémy s červenou produkcí, proto se jim moc nedělá. A vlastně tohle je úplně první prototyp, který je barvý starý. A tady to je, co pijeme dneska, třetí šarže, a ta je stará půl roku. A barva je úplně stejná. Jo, a tady ten už je jako po té době. Po té době to máme. A furt si udržel vlastně barvu. Udržel si úplně stejnou barvu, úplně. No a čím je to teda barvený, pokud to prozradíš? Tajemství, jako to. Rozumím, přece jenom takovýhle absint se opravdu ještě nikdy nevidí. Abych mohl pravdu říct, tak je to i můj oblíbený, protože Peliněk jako pro mě je velmi důležitý, aby obsahoval absint, aby tam byl cítit v dostatečné míře. Takže se podíváme ještě na další slide. Nemáme tam další, to nevadí. Tady ten absint vlastně teda budeš plánovat jeho produkci v blízké době, nebo bude to následující absint po tady tomu? Po tady tom následující, víceméně až se prodá podstatná část toho prvního, tak začnu plánovat ten druhý. A jak byste nadefinoval jeho barvu? Víme, že máme vert, blanc a tady to bude jako růž. Růž, jako, takže bude kategorie další, jako jeden z dalších českých červených absintů, který se blíží vlastně ke své produkci. No, mě teda chutná hodně, tady si s tebou rád ještě jednou připiju. Myslím si, že jsem tě vyspovídal, jak jen jsem mohl. Doplňující otázky bych nechal i na vás, jak je vždycky zvykem po prezentaci. Pepa tady ještě chvilku bude, já tady budu, takže kdokoliv bude chtít se nás za cokoliv zeptat, rádi si k němu sedneme ke stolu a můžeme ochutnat i následující produkci. Já ti moc krát děkuji, že jsi přijel a děkuji vám za pozornost a zase se uvidíme. Díky a zdraví.